Honci! Zadržte čelní houfy, ty nejsou první, stát! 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 Stůjte! Stůjte! Král nařídil zadržet čelné houfy! Zadržet čelné houfy! Honci, ke knížeti Vitoldovi a Gjal Edinovi do boje! Litva! Lucifer pohltí. Dostali se z toho. To je lehká jízda, Valenrode! Začněte ve jménu páně. Neprojdou. Ztratíme tam naše lučištníky. Začněte! Gott mit uns. Past. Zachraň naše vojsko! Liechtensteine! Do útoku! Oh, God.
Čarišská a Česká podpoří pravé křídlo. Pospěšte na pomoc Mazovským! Korouhev je v nebezpečí! Hej! Tři korouhve obejdou pole zprava a na nepřítele! Do útoku! Za mnou! Zavřete kruh! Z boku na ně! Syndrame! Pěchota do útoku! Na ně! Na nepřítele, kupředu! We'll be right back.